Co myslíš o vaší možnosti hrát na High Lesu a jestli máte připravené nějaké speciální show? Je to fakt super možnost, že kapely, které začínají a nemají možnosti se dostat do moc klubu, si můžou zahrát na High Lesu. Možná nás něco napadne, ale dáme to tam jako vždycky, nařežeme to tam a snad to bude mít úspěch. Přijďte na High Lesu všichni a tam si to užijem. Díky, čau. Filozofická kapela, která si zahraje na High Lesu, na jedných zelených stage je Stampede Quality! Yeah!